To je něco. Já jsem poprvé v životě na branči a dala jsme si každá něco jiného a to je prostě luxus. A já mám tohle. Ještě jednou ale z vrchu, může to tam být v deníčku? Může. Takhle u Národního divadla. Je to lepší. Skvělá. Ukaž? Mňam. Ty jo. Tak jdem se do toho pustit. Tak já se zase socializuju. Ruka. A přišla jsem opět pozdě, mám s tím veliký problém, takže jsem tady byla asi o 10 minut později a dneska nepiju žádný alkohol zatím, mám tady malinovku, už skoro vypitou. No a přemýšlím, co mám říct, vůbec nevím, ale chci mít zase trošku pestřejší deníček, tak jsem si říkala, že to prostě musím zapnout. No. Ani jsem si nedala žádné jídlo, kamarádka si teda dala, ale já jsem se najedla těsně předtím, než jsem šla, takže to jsem asi neměla dělat, mohla jsem teďka taky papat. To bude asi všechno. No, tak jo, aspoň budeš mít na to památku zase. Ano, však já jsem si dala sponečky. Ale mám... takový ty skřípečky. Jo, ty skřípečky. No a mně se to líbí, abych si to udělala, no, jenomže vypadá to trošku jako hůř, no, já se nemůžu upravovat lásky, ale to nevadí. Natáčím, já mám teďka nějaký jako až moc sociální život. Já jsem vlastně takový jako asociál pořád doma, jak pracuju z domu, ale teď se to nějak nakupilo a pořád chodím ven. Zítra budu mít dokonce budíka, protože půjdu na výstavu voskových figurín a strávím prostě nějaký čas se svýma známýma z mého rodného města, z Vítkova. No. A prostě budu to točit. Jinak nestíhám točit, snažím se pracovat, snažím se. Kavíčko. Já mám čaj. Jezus. No, takže snažím se pracovat a já mu taky určitě nějakou špínu. Ne, to byl jenom koutek. Já to tam dám. Co chci říct? Tohle tam úplně... nedá 100%. Ne, to tam dám. Ne, fakt? Já jsem si třeba všimla. Já si budu koukat. Jo, no, to je jedno, tak ne. Tak to budu, takže. Ne, ale to teďka fakt jako dělám, jo. Já jsem úplně prostě zmatená, mimo a nějak mi to teďka nejde, to natáčení, ale... Co? Jo, my víme. Já vím, my ale víme. Ne, já nevím, nemyslím o tom deníčku, že my víme, že ti to nejde, ale my víme, proč ti to teďka nejde, proč máš něco jiného. Jo, mám hodně myšlenek v hlavě a já je mám normálně v hlavě, ale teďka jich mám ještě více v hlavě. Ale já jsem něco chtěla říct, a nevím co. Sakra, co to bylo? Jo, že... Teďka vlastně se snažím pracovat ve volných chvílích, ale hodně jako chodím ven. Pořád jsem teďka s někým domluvená a tak a nestíhám kromě toho, že jsem venku natáčet, ale snažím se natáčet aspoň takhle, když jsem venku. Nevím, jestli zítra to projde, protože ty holky z Vítkova tomu nejsou úplně nakloněné, když jsem naposledy se s nima viděla a viděli jsme se tehdy tady v Praze, když tady byli, tak jsem začala natáčet a ta jedna právě říká, jak to říkala, vlogísek, jo, vlogísek natáčíš, jo, takže ty jako úplně se na to netvářili, jako tak si říkám, že je ti možná zítra nebudu obtěžovat, ale uvidíme. My to chceme vidět, voskový figuríny. Ale jo, mohla bych, myslíš, že ty voskové figuríny půjdou natočit? Že mi tam nebude někdo jako za to, to? Jsem chtěla. Vyfoť se s Belmondem. Jo. No, takže teďka mám docela dost materiálu, už skoro 3 minuty. Uvidíme, jestli to budu stříhat nebo nebudu. Ale chtěla jsem říct, že jak se pořád s někým vídám a snažím se pracovat v těch volných chvílích, tak nějak nestíhám teďka asi moc jíst a není to moc dobrý, no. Ale fakt mi přijde šílené, že vždycky, když prostě se nehýbu a nejím, tak ta váha mi skáče nejvíc dolů. A teď to teda fakt jako se rozjelo nějak hodně a musím začít víc jíst, abych prostě nehubla nějak moc, aby jsem jako dodržela to. Já nevím mluvit, Já to tam pak nedám. Já mám kafe, já nemám žádný alkohol. Kapučíno.
natáčí. Ne, já si nemůžu natáčet to, já to tam, a jo, já to tam dám, když jsem tam dala už horší věci, že jo? Ne? Já nevím. Jo, ukážu vám všechny části své osobnosti, ano, i to jsem já. Tak jo, tak to bude asi všechno. A to bude asi všechno. Ještě to zapnám. Jsme teda v muzeu voskových figurín a prý už můžu natáčet vlogísek, takže je to dobrý. A prý můžu natáčet i ty, se kterými tu jsem. Čau! My jsme totiž, to můžu říct, ne? My jsme spolu s Denčou vlastně skoro vyrůstali, ona u nás skoro byla každý víkend, to je moje skoro sestra, tady tohleto, to tam nedám, nebo to tam dám, když řeknu, že to tam nedám, tak to tam dám, takže jo, je tady dobrý světlo, takže jsme tady takhle a já jsem poprvé na výstavě voskových figurín, je to teda v Praze, v Celetné, no a to je zatím všechno, ale pík. Teďka natočíme na Šince. Je to zajímavé, jako jo. Je hustý se jim dívat do obličeje. Fakt to vypadá, jak kdyby byli živí skoro. Ale ta Julia moc ne. No, ta moc ne. To se jdu podívat. Ta vypadá docela uměle. Nevypadá jako živá. Možná čistou čoču. To bude Bill z Tokyo. Víš co? Já jsem si koupila ke 30. Lístky na Tokyo. To si děláš, prdel! Tak to bych taky šla ze srandy, když jsem to nikdy nežrala. Hustý. Tak máme tady krásný záběr s klopákem, hrozně profesionální. Čau! To bude asi všechno, protože já nevím, co mám říkat, ale to nevadí. Tady je všude špatné světlo a teď jsem tady našla takhle zrcadlo a je to prostě mnohem lepší, no. To světlo fakt jako dělá moc, no. A přijde mi, že asi ty moje záběry budou hodně, hodně tmavé a nepůjde tam nic vidět. Ale aspoň něco jsem se snažila natočit. Tak doufám, že tento deníček bude zajímavější. Tak holky, jaké to bylo teda? Povídejte. Dobré, to bylo. Jo? Doporučuju za děto. Takový influenceři, kde se zase... Jo. Ona by byla influencer, tak si nemohla, kdyby všechno trvá. Jo, já tady budu, já jsem chtěla říct, že budu zajeta a chtěla jsem říct, že budu zajedena. No nevadí. Ale může se no, tak jo, no, mohli bychom se jít najíst, tak to ještě potom třeba natočíme, jsem tady prostě odrátovaná, ale nedá se nic dělat, no, mám to tady komplikované s tím. A mají takovou hezkou fotku, jak padáme z toho orloje. Jo, to jsme si udělali fotku, hele, jak padáme z orloje. Vidíte to? Zajděte si, to je dobrý, ty, já budu mít zajímavé video. Super, děkuju. Chodíme po památkách, samozřejmě. Tada! Můžu vás natočit? Tak se jdu do toho pustit. Jsi z Vítkova, tak nevíš, co jsou památky. To je pravda. Jsme burani z Vítkova. Jak se podívala na mě. A z Těšína. Hej, v Těšině máš rotundu z 11. století, sice na polském území dneska, ale... Takže tam vlastně. Hele, ale jsme kousek od Národního muzea, takže se to počítá. V Českém Těšině řízení, samě. Ty máš dobrý zvuk, ne? Už točíš. Tak já jsem tady Denču, svoji milou kamarádku, svoji sestru, skoro sestru, poprosila, aby mě natočila na svůj telefon, abych nemusela ten klopový mikrofon zase vytahovat. A teď jsme tady ještě takhle na proseku a pivečku. No a
co se stalo na těch koloběžkách, já jsem se pochcala. Jo, fakt tohle se přesně stalo. Jako cvrnkla jsem si. Úplně to nebylo jako durch, jo, cvrnkla jsem si, protože jak mi to nešlo, tak jsem měla z toho strašnou prdel. A je prča, že já už jsem na tom uměla jezdit, já jsem měla i 30 v hodině, jo, ale na to video se to úplně nepovedlo. Ale dobrý, no, budete na tento deníček koukat, že? Jupi, tak na zdraví. Jdu zhrnout ten minulý týden, i když už jsem ho v podstatě zhrnula. Pohyb žádný, jídlo žádné. Tohle přeháním, ale bylo to vážně tak, že jsem buď seděla u počítače a pracovala, nebo jsem se teda vídala s kamarádkama s tím, že jsme si šli někam sednout. Takže vážně, kromě včerejšího dne, jsem neměla v podstatě žádný pohyb. A zároveň jsem měla takový zcvrklejší žaludek a nemohla jsem do sebe dostat nějaké větší množství jídla. Možná jsem se vystresovala tou prací. Nevím, každopádně doufám, že už to bude teďka lepší, protože jsem byla docela v šoku, jak ta váha skočila dolů. U mě se tohle normálně neděje a teď sice mám teda 99,7 tu průměrnou ranní váhu za minulý týden, ale třeba v poslední dny mi ta váha ukazuje spíše kolem 99, ale fakt jako je to teďka takový rychlý skok dolů, protože minulý týden jsem měla průměrnou ranní váhu 100,4 a u mě je tady to vážně hodně. Já prostě tady ty výkyvy běžně jako nemám. A tak doufám, že už to bude zase lepší, protože chci do sebe samozřejmě dostávat ty živiny a nechci, aby to šlo takhle rychle. Zároveň si říkám, že když v nějaké období budu mít cvrklejší žaludek, tak je to vlastně nějakým způsobem přirozené. To tělo prostě to takhle jako má nastavené, tak to tak prostě je. Nejhorší podle mě je, když se člověk snaží hladovět schválně nebo něco takového, ale pokud prostě vám to nejde do toho žaludku, tak je to vlastně asi v pohodě, když to netrvá nějakou delší dobu a je to krátkodobější. Ale měla bych se zamyslet nad tím, jestli se zase třeba stresuju víc, než bych měla. Dnes plánuju jít aspoň na krátkou procházku. Doufám, že ty procházky zase zařadím. Včerejšek byl boží, protože to jsem ušla asi 12 kilometrů a byla to naprostá paráda. Vážně jsem si to moc užila a byla hrozná sranda, hlavně i na těch koloběžkách. Já jsem na to měla poprvé v životě. Bála jsem se, že se na tom vysekám. Vůbec jsem jako neuměla s tím, jo. Místo toho, abych brzdila, tak jsem prostě brzdila vlastním tělem a seskakovala jsem z toho. Ale jo, jako nějakým způsobem jsem na tom jezdila. Bylo to jako fajn, ale nenaučila jsem se to ovládat za tu půl hodinu. Fakt to je vtipný, jak jsem tady i nechala ten záběr, jak mi to nešlo zrychlit, protože jsem nevěděla, že musím první nějakým způsobem se rozjet asi, aby to mohlo zrychlovat. Doufám, že jsem to dobře pochopila, no, tak to byla prostě sranda, jsme to chtěli natočit do deníčku a nějak to jako nevyšlo, ale prostě aspoň mám takový jako komický záběr a to bude teda asi jako všechno. Já myslím, že jsem se vykecala asi ze všeho, z čeho jsem teďka se vykecat chtěla. Určitě koukejte na další deníček a ahoj, ahoj, ahoj!